Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Darkest Dungeon. Takže podíváme se na to, co tady máme. Hlavně se ale podíváme na komentáře z minulé epizody, protože hodně z vás si přálo mít své jméno tady na soupisce těch sebevrahů. A Kamil Karovič mi tady dal pár dobře mířených rad, takže začneme s nimi. A začneme s dostavníkem, který jsem si asi měl upgradeovat podle jeho rady teda dříve, než jsem naverboval další ty hrdiny. Takže ho bohužel upgradeujeme teď. A vylepší si dostavník o 2 úrovně, než půjdeš na první výpravu, aby ti vždy dorazili 4 noví hrdinové. To je super rada. Škoda je, že jsem ji neviděl od začátku, škoda je, že ta hra trošku ten tutoriál nebyl takový jako obsáhlejší. Budíš upgradeováno. Já teďka koukám jasně, ty upgradey stojí tyhle ty věci. Bysty, jo, mimochodem už to mám konečně v češtině, protože ono evidentně nestačí si na Steamu přepnout do češtiny, na to člověk musí ještě tady nastavit ve hře. Takže to se povedlo teďka před třetím dílem. A ten upgrade vlastně stojí tyhle bysty, portréty, dokumenty a erby, které my sbíráme vlastně v těch výpravách. No, samozřejmě to už teda nemá efekt na ten dostavník teďka, když to upgradeujeme, jakože nám nepřijede další hrdina, to je škoda. Další zrad, kterou mi tady dal, byla po první výpravě, vždy nejdřív vylepší krčmu, hospodu a opatství, kostel, než tam dáš hrdiny, nejlépe o 2 úrovně u jedné pozice, ušetříš nějaké peníze, zvýší se ti od stresování, to je taky důležitý. A uzamčené dovednosti budeš moct odemknout, až budeš mít cech, cca 4. až 5. týden. V mém případě asi tak 5. až 10. asi, že to jde takhle pomalu. My budeme jako muset rozhodně asi tady tuhle Maresko dát někam na odreagování se. Nebudeme, protože voda už tam je. Jo, jenže problém je, že my jaksi už nemáme místo. Jo, já s těma dvouma budu muset jít do boje. Protože potřebuji 4 hrdiny, že? No, tak to je výborný, to mě úplně láká si to znova asi odstartovat od začátku, ale nechme to bejt, uvidíme, jak se to vyvine, třeba to nebude tak hrozný, spíš asi určitě, ale uvidíme, přinejmenším to teda odstartujem od začátku. Tak, pak tady samozřejmě byli zájemci o tom mít tady své jméno. A je tady od Honzy Patery Dobroděj, když si nevybral jakýho hrdinu, tak to mu pak nějakýho přidělíme. Honza Král pak má, chtěl bych se prosím jmenovat Taktik Machine a kohokoliv, dobře, takže kohokoliv. A až naverbuju kohokoliv, tak ho pojmenuju. A Darlon, týpka, který se modlí. Darlone, týpek, který se modlí, to je asi Reynold, si myslel, že jo? Tak jo, ale to je jaký pobožný, že jo? Nikde jiný tady. Takže Reynold bude Darlon. Ty jsi v pohodě, ty přežiješ aspoň do příště, protože jsi v kostele a jsi v klidu. A Ládě pak má Plamínka, Plamínek zase opět nikoho specificky, takže až probereme, kdo si vybral specifického hrdinu, a to je Senjin, a ten chce Giharda, nebo Giharda, a on je to Gibard. Tak jo, Senjin. A jo, je to lovec lidí, je to Boba Fett. Tak,
Pánové, jsou tady dvě dámy, tak který z vás si vezme dámy? Honza Patera, Honza Král, anebo Láďa? Čaroděj, dobroděj, hele, Dimas to je spíš bojovník, takže Howard bude dobroděj. To je takový trošku kouzelník s jedama. Vedem to postupně, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. Honza Král pak má Taktik Machine. Taktik Machine, ona je co? Ona je vykradač hrobů. To není moc taktický. I když to je taky taktický, jako přežití. Když se tohle to je zbojník, to je zase taktický. Ale zbojník se musí takticky si musí vybírat ty svý oběti, který přepadne. Takže, jak jsi to měl napsáno, takhle, machiny, taktik mašín. No a na Láďu tady zbyla Reviers. A to bude plamínek. Tak, vykradačka hrobek. No, co my máme tady? Hele, my tady máme nějaký věci. My tady máme talismán. Plus 20% odolnost vůči ochromení. To není vůbec špatný. Zrychlující brašna. Pouze vykradač hrobů. Plus 20%. Hele, vykradač hrobů. Tak to dáme tady vykradači hrobů. Ten není vykradač hrobů. Tohle je vykradač hrobů. Tak. A odolnost vůči ochromení. Komu bychom dali odolnost vůči ochromení? Tak třeba Senjinovi dáme odolnost vůči ochromení. I když zase on by potřeboval únik. Senjine, nebudeš utíkat prostě, jo? Je ti to jasný. Tak, co ještě teda si mám vylepšit? Hospodu krčmu, hele. Takže tohle. Co si tady můžeme vylepšit? Výčep hernu a nevěstinec. Výčep herna a nevěstinec. Tuto aktivitu si nyní užívá správce. Do ty prasáku jeden. Vylepšíme v obě asi. Tak a opatství. Jo, ono mi to tady dává ty vykřičníky, no. To je takový, toho bych si taky mohl všímat, že jo. Co mi ta hra tady ukazuje, jakože. Ono to ukazuje, no, ale pro mě to asi není úplně ideální. Já asi potřebuji, aby mě to praštilo do očí a nejlíp přes hlavu a řeklo, ty vole, upgradeuj si to. Tak, nastoupíme. Ty kráso, co je tohle, to všechno tady. Šarvátka. Krátká učedník proskoumej 90 místností, vybojuj 100 bitev v místností. Proskoumej 90% místností. Tady jsou odměny, tady nějaký boty. Klouzavé boty. Peníze. Co je tohle z toho? Aha. Plus 10% šance na stav povznesenosti, minus 2 rychlost k navyšování, minus 10 k navyšování stresu. To je zajímavé. Proskoumej 90 místností. Hrdinové budou na této výpravě jednou tábořit. Aha. Střední. Tohle je střední. Hele, vybereme si zatím nějakou krátkou, zkusíme to. Tak. Senjine, hele, ty budeš muset jít asi dopředu, protože ta první pozice sice u tebe jakože není, ale jo, je docela silná. Půjdeš dopředu a plamínek půjde dozadu. Ty jsi ideální na trojce, ty jsi ideální na dvojce, na trojce, jdeme pro zásoby. Tak, a budeme potřebovat docela dost jídla. Asi, že jo, a nějakou tu lopatu asi, služí k odstraňování větší překážek, jasně, budeme potřebovat pochodeň, hodně pochodní, si myslím, a hlavně jsem se nepodíval, kolik já dostanu vlastně za tu výpravu, protože
takhle můžu utratit víc věcí, můžu utratit víc peněz, než pak nakonec dostanu. Což je taky docela asi dobrá věc si kontrolovat, abyste prostě nešli na výpravu a nezjistili, že utrácíte víc, než vyhráváte. No, já nevím, jestli má vůbec jako nějak úplně cenu si tyhle ty věci brát. Kolik? Já jsem nějakých 2,8, co? Ale necháme to, zkusíme to takhle, uvidíme. Kdybychom byli docela dost v mínusu, nebo respektive bychom na tom byli vyrovnaně na tom, na těch penězích, takže bychom se asi nějak úplně dostali do plusu. I když těch peněz máme furt docela dost a je dobrý, že ti hrdinové nestojí nějak jako peníze. Tak, my jsme kde? My jsme tady. 90% minustí. Místnosti musím prozkoumat. No, kolik jich tady je? 2, 4, 6, 8. Tak půjdeme asi dolů. Skříň, super. Spovědnice. Super. Méně super. To nebylo zas tak super. Otrávené šipky. Co je tohle za parchanta? Kostlivý dvořan. S tou češtinou je to zajímavý. Ty překlady jsou fakt dobrý. Kostlivý kušíník. Lůza. Kostlivá lůza. Jedová hra. Plus vylečení snětí. Vylečení snětí a krvácení. Takže vlastně víceméně možná nepotřebuju ani. Zkusíme šipku. Na dálku základní to bude přesnost, že jo? Zkusíme šipku a zkusíme ho to dát na tohle. Můžu to dát na toho poslední, můžu to dát na toho kušníka. Oni ty kušníci jsou docela parchanti asi. Sněť dostal. Postih. Vedle. Senjin. To není Senjin, to je, kde to? Sakra, já si vás nepamatuju, si vás budu muset zapamatovat. Teďka Senjin jde na to. Senjine, koho picneš? Senjin picne, znak smrti. Na dálku, základní přesnost, mod poškození minus. Označení cíle. Základní přesnost, mod. Ale normálně vyzvednutí odměny 1. Pojď blíže 1, znak smrti 1. Ale můžete asi upgradeovat, že? Takže pak ty schopnosti budou lepší a lepší časem. Začneme asi s těma silnějšíma parchantama. A postupně se probujeme na ty slabší. Hodíme ten morový granát nakonec. Budeme tyhle dva parchanty trošku takhle obdělávat. Tímhle, jasně, Tactic Machine by mohl tady tohle prostředí už sejmout. Výborně. Ten dostal pěkný zásah tou snětí. Schytal to. Lůza. Senjin se mistrně vyhnul. Kostlivé lůze. Otázka, jestli dobroděj nehodí další morový granát, i když oni mají nějak dlouho. 4-3 kola. To je v pohodě, ještě to nepotřebujeme. No tak budeš muset picnout jedno z těle dvou. Protože tohle to ne... A nebo dáme pozbuzující výpary. A to je jenom na jednoho z nich, co? Zabijeme tohle. Tak. Vražedná dýka. Kuchnem tohle vzadu. Super. Plamínek. Posílení, plamínek je posílen. Tactic Machine to schytal. Tactic Machine už tyhle hrůzy zažil. Střela z pistole. Mod poškození minus 25. To je jakože minus 15%, jakože to je větší poškození, nebo jakože to je menší poškození. A tyhle z těch popisky ještě moc úplně nechápu. No stejně tohle použít nemůžu, takže musíme použít tohle. Tactic Machine se netrefil. Ale hrozně moc se netrefil. Senjine, trošku si ho přitáhni. Tak, výborně Senjine. By měl dostat ze sněti něco, ne? Nedostane. Plamínek.
plamínek ho nedorazí, protože na tu první pozici ho nemůže, sakra. Plamínku, já jsem ho přitáhl, ale dobrý, jedový šipky stačí a je po něm. Plamínek teda MVP zatím, plus engine teda, nejvíc to schytal chudák Tactic Machine. Co jsme dostali? Prsten zabijáka stvůr. 500 zlatáků, nefrit. Holenice, pomsty. Pouze střelkyně zkuší a my žádnou nemáme. Takže vezmeme vše. A jdeme dál. Senjin jako vůdce naší party. Tak. Bychom... Počká, my si musíme vybrat asi kam jdeme, co? Půjdeme takhle dolů zase, pak půjdeme dokola. Tak. Jo, ježišmarja. Dobroděj, to já si vás musím zapamatovat. Plamínek, dobroděj, Tactic Machines Engine, dobře. Byli jsme přepadeni. Plamínku... Prdní mu tam nakonec nějaký šipky jedový, minule to docela dobře zabralo. Dá odolnost, a odolnost, sakra on nevodolej, vůči jedu plamínku, měl si dát víc jedu na to. Tak, Senjine, zase, to druhý, jo. Pěcně, oh, Senjin teda je nabouchanej pěkně. Dá, výborně plamínek, plamínek teda jede, plamínek je hodně dobrý. Zkusíme ten morovej granát, protože je potřebujeme... oba chytli sněh, výborně za 4. Střela zkuše, dobroděj, dobroděj to schytal, ne, dobroděj. Tactic Machine, teď je to na tobě, teď musíš... ale jo. Výborně, taktik, krásná střela. Skvěle. Taktik se vyhnul. Vrženou díku dáme na tohodle. Plamínku, jak to, že zase nesejmul? Za 4 dostal. Střela zkuše, výborně! Tak se mi to líbí, pánové, tak se mi to líbí. Ježiš, ještě lepší. Jo, vy jste normálně, vy jste trénovali, když jsem nehrál. Tak, ty bychom je mohli všechny... Vedle, uj... No tak, Tactic Machine, jako co to je tohle to. To jsme si jako zase nedomluvili, hele. Picni tohle. Tak, super, dobroděj. Senjine. Ale znak smrti. Vyzkoušíme znak smrti, protože on stejně už zemře. Tenhle zemře určitě na tu sněď. Tenhle by mohl taky. Znak smrti dělá označeno. Utrpí více poškození při některých útocích hrdiny. Aha, takhle to je. Za 9, ty krás. Senjin může buffovat útoky ostatních. No jo. Picni ho. Tágoši, tak to byl masakr. To byl masakr krásný. 800 zlatáků, 2 jídla a 1 onyx. Paráda. Hele, dobroděj se asi na papa. Tak, trošku. Já ještě, tak, jdeme dál. Můžu já vám dát hoši tohle rovnou? Můžu vám dát tohle, že jo? Plus 25 poškození versus stvůra. Jenže ty už máš minus 2 únik, Engine. To už by ses asi nikam... To už bys asi nikam neutekl. To dáme Tactic Machine-ovi tohle. Bedna. Oh yeah, sakra. Ne, nic nesmí zůstat. Budeme se i my schovávat, když mě jako snest... sakra. Výborně, Bista. Já jsem to ani nechtěl takhle otevřít, ale budíš. Hezky si rozsvítíme. Průzkum, stvůry překopeny. Tak, jdeme dál. Jdeme dál. A uvidíme. Uvidíme, až si přepneme na mapu, že půjdeme do další místnosti. Pochodeň. Tady budeme muset asi využít tu pochodeň, co? A bereš si... Ne, vlastně já si vezmu z toho. Teď mě určitě někdo přepadne tady, to je jasný. Ne, knížky. 100 knih. Tyjo, zatím jsme měli úplně neskutečný štěstí, že tam byly super věci. Teďka jako se obávám, že asi možná nebudeme mít takový štěstí. Arjen si čte znepokojivé Senjine. Co si to čteš? Já jsem ti říkal, ať si nečteš takový blbosti.
nemáš věřit všemu, co píšou. Počkej, pochodeň. Boom. Musíme sem. Bedna. Bedna je prázdná, fuj, to je, jako je to lepší, než kdy... Nic nesmí zůstat nedotčené. Jo, on je magor, on to otevírá automaticky, já jsem na to neklikl. Aha, on je magor, tak to jo. Počkej, co on má za... Jo, ona je taky ženská, aha. Sorry, dobroděj, ona je to taky ženská. Gonzo, já si myslím, že to je on a on je to ona. Tak jsi ona. A... Protože tady máme jako dámskou jízdu pomalu v té naší partě, teda ještě když když vezmeme v potaz ještě tu jednu, co máme ve vesnici. Past! Ah, plamínek! Unikl pasti. Opravdu jako plamínek je zatím jako neskutečně výborný. To je... Nechápu. Jak dokáže takhle mistrně všechno. Tak, posvítíme si. Jdeme. Tady by nic být nemělo. Jsme byli. Někdo z toho má zase depku. Kde jsme? Tady jsme. Musíme jít sem. Tak. Oh, hlad. Jasně. Tady máte žrádlo, napapejte se hoši. A mě štve, že to jídlo nepřidává, když si takhle jako hromadně najím. Že to nepřidává taky zdraví, že jo? Protože to je úplně nesmyslný v té hře. Já jim třeba budu dávat jídlo postupně, ale stejně mi v zápětí ta hra oznámí, že hladově a že potřebuju najíst. To je prostě hloupost. Portrét. Paráda. Hoši, čím dál tím lepší. Tak šup, jdeme, musíme si rozsvítit, nějak nám to... Počkej, musíme sem. Ještě dvě místnosti, si myslím. A je, tady nás to zraní. Počkej. Aha, tak nic. No. Tak to se nepovedlo úplně, tak jak jsem si představoval. Zamčená vitrína. Past! Výborně, Senjin je odolnej vůči sněti. Senjin napapal se antibiotika. Nic ani nepůsobí. Výborně. A teďka do... Ona tady ještě jedna místnost, ale to by nám mělo snad značit tohle už, ne? Past! Taktik machine, opět unikl pasti. Senjin je nějaký v depce, ten bude muset jít do bordelu asi. Poklad, super. Poklad. Musím si zachovat kuráž i navzdory černočerné tmě. Hele, plamínku, buď v klidu, jsi dobrý. Jsi dobrá. Pardon. Výprava dokončena. Návrat do vesnice. Nebudeme pokoušet naše štěstí, protože tahle výprava dopadla více než úspěšně. Jak jsme na tom? Co jsme si přinesli? Co jsme si všechno přinesli. Vlastně člověk dostává i peníze za to, když mu něco zbyde, že jo? Takže se mu jako navrátí část z těch peněz, který do té výpravy musel investovat. No dohromady jsme získali docela dost peněz, ale 3000 za odměnu z výpravy, 2800, takže nějakých 5800 plus boty, plus tohle. Tak co? To, já myslím, že by to mělo být v pohodě, ne? Zoofobie. Senžine, ty se bojíš zvířátek? To je dobrý, hele. Veverky nejsou tak zlý. Fobie z pahorkatiny. To je snad ještě divnější teda taktiku, jako to je fakt divný, jako mít fobii z pahorkatin. A dobroděj má satanofobii. Z čeho se všichni bojíte? Čeho se všichni bojíte, panečku? To je neskutečný.
Úspěšně dokončí svou výpravu do Trosek. Tak, výborně, výborně, 10, hele, 2000 jsme vydělali na té výpravě, to je kovář, odemyká se kovář, třetí týden, opaství Darlon se silou modlitby zbavuje 69 jednotek stresu, takže Darlon půjde na příští výpravu. Na příští výpravu to vypadá, že půjde asi Darlon, Plamínek a nějací dva nováčci, protože ostatní budou muset jít se asi vyléčit, zbavit stresu. Já vám ale pro tentokrát, tady máme dostavník, tady by měly být noví hrdinové, Bynard, Mortain a Percy. Takže pokud máte zájem o to, aby se jeden z těchto hrdinů jmenoval jako vy, tak napište do komentářů, je zde Bynard, Mortain a Percy a určitě jako zkuste napsat přímo komu, nebo koho mám podle vás pojmenovat a jak ho mám pojmenovat. Jinak vám totiž někoho přidělím a nebude se vám to muset líbit třeba, protože tady máme ještě Mareskot. Takže kdo by chtěl být Mareskot? Kdo nenapíše, koho chce, tak bude Mareskot. Máme tady kováře, máme tady cech, všechno to prozkoumáme v příští epizodě. Já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Darkest Dungeonu. A zatím to vypadá docela dobře. Postupně, horský vůdce, wow. Furt se s tou hrou seznamuju, furt se zjišťuju, co všechno, jak se to a co a jak a takhle, takže uvidíme v dalších dílech, jak nám to půjde a za všechny dobře mířené a trefně mířené rady jsem vděčný. Tak čau.